Ježiš, tak to je hezký stroj. Říkáme, to teda starý. Jo. Oni dneska dělají. Jo. To je úplně jedno, to nevadí. Víš, tak to musím takhle jako udělat, že možná bych to dneska mohl projet, jako projet to Bugatti nebezpečná. Já bych to zase tak hrozně neviděl. Vidím. Stojí Anna. Dobře, vyřadí, je tam jednička asi. Počkej. A řadí se tam já. Normál nahoru, dolů jedna zbytek. No, tak to stojí. Co tam je teď? Teď je neutrál? Teď? Nemusí se držet. Jo. Máš na sebou jamu. Tak se na to podívejte. Tak jsem si tu Ducati chtěl vyzkoušet. No a byl jsem upozorněn. Podle toho názvu hyper, to bude hyper rychlost. No tak jsem to tady trošku polechtal, jenom tak lehce. Říkám si, otočím se, tamhle je slepá ulice, tam nemůžu, tam by nebylo kam jet. No a jedu zpět, samozřejmě pijáko lehonce. Dobrý. Ale motorka dobrý. Tam vyhlásil hned. No strašně se mě líbil, jako chápete, podívejte se, my tady teďka všichni dáme koloběžka, dáme kolo. Tady využíváme teď právě té doby koronavirové, aby jsme udržovali ten odstup, tak jezdíme na čemkoliv, na čem se dá. I na takovéhle neskutečné, brutální Ducatce. Tady to vezmu nahoru. A to trošku můžu rozjet, zase jsem to trošku ze široka. Protože i když se zdá, že jedu na volnoběh, tak nejedu zas tak pomalu. A taky jsem měl respekt, protože dneska za mnou pan Zdeněk mě přijel ukázat tu svoji Ducatku a já jsem měl tak trošku obavu, abych náhodou s tou Ducatkou neměl nějaký problém, tak jsem to tak jenom lehonce. Vidíte to? To je dvouválec. A je tam brutální síla. No ale za chvilku jsem měl pocit, že bych s ním klidně někam vyrazil. Na nějaký výlet. Jako s tou Javou, když jezdíte s Javou, tak se naučíte a můžete jezdit s jakoukoliv motorkou, i s takovou Ducatkou. Fakt, motorka líbí se mně. Taková pohodová. Já jsem si už vypůjčil i tu Yamahu, ale ta měla menší obsah. Tahle ta má velký obsah, 1100, je větší než ten náš Atos, co tam stojí někdy na ulici. Ale jede se s ním tak pěkně, v pohodě. Dobrý. A teď pokecáme. Příjemná motorka. Vyřadí. Vyřazený je? Jo. Jasně. Co? Chceš se sest? Já ne. Ty ne? Ne. Já se ještě projedu teda ještě. Když se ještě projedu? Ne, jestli ty chceš povozí, ne? Jo, je. Jako, ne, jako já už dostávám to tempo. Já, není to špatný. Já to zvládnu. Jestli to nevadí, tak já bych se ještě projel. Ještě. Ještě.
podívej se, jestli mám dobrý UL, že vidíš ten budík, že já nevím, kolik jedu. Že jedete furt na volnobě, tady je rychlost a jezdí se někde tady. Tady někde, jo? No jasně, tak já jsem, já jsem hladil po... Tam se nedostávej, protože je to nebezpečný. Kam? No, prej za 5000 má už hotovo. Ne, já jsem nejel 5000. No právě, to jezdíš prej pod otáčky. Že jsem jel pod otáčky? Jo. A já nemůžu víc. Tak. Opa. Tak moje testovací jízda pokračuje. Podívejte se, dali jsme kameru trošku níž, aby byl vidět i tady ten budík, nebo no tady není budík, rychloměr, display, na kterým se zobrazují nějaké ty informace o rychlosti. Samozřejmě motorka taky nádherně brzdí motorem, brutálně bych řekl. To znamená, když přidáte a pak uberete, tak vždycky hrozně cítíte ten brzdný účinek. Ale já se trošku jenom maličko projedu, když už mám tu možnost. Ale samozřejmě, jak vidíte, tak to není jak na té Javě. Já bych tady mohl na té Javě, já vždycky dám plný plyn a jedu, ale tady nemůžu plný plyn, jak říkal Kuba, ty otáčky nemůžu hnát nahoru. Ono i v této konfiguraci, tady s tímhletím plynem, tam cítím ten zátah. A tak pro tu obavu tady to vezmu asi doleva, jenom tak tady na ulici. Blinker jsem dokonce dal, koukám, ale možná, že ho nevypnu, protože jsem tak trošku nadšen z té motorky a nevšímám si všech těch věcí, co se kde děje. Ale tady to vezmu zase doleva, takže v pohodě. Takže to byla moje taková premiéra na Ducati. Já jsem vlastně na Ducati, na motorce Ducati ještě v životě nejel, tak děkuju panu Zdeňkovi, že přijel a že mi přijel ukázat. On se přijel podívat i na tu Javu, ale tady tahle ta jeho milovaná motorka, co jsme si tam tak povídali, je jeho vysněný sen, tak jako my jsme toužili po té kruhové objezd, tak teď můžu přidat, počkejte. Je, hned tam bylo 80. No a jsou ve městě, to nemůžu, to byla jenom taková zkouška, ještě přede mnou auto, takže to jenom jsem tak maličko zjišťoval, jak bych mohl zatáhnout. Takže to byla jeho vysněná motorka, jako ta naše Java. A on je milovník motorek a má rád i Javy. A hrozně rád prý se dívá na ty moje blogy. Já nevím, no tak já se tak někdy tady snažím něco natočit a dneska s tou Ducatkou, tak opravdu se mi to líbilo. A představte si, pan Zdeněk mě teď ještě sám na té motorce sveze. Takže tady mě vidíte, Kuba napsal i druhý záběr z druhé kamery, jak jsem se vrátil. Tak tam jste já, ne? Ne. Dobrý. Já to budu muset trošku. Co? Drží to? Mám to? Tady to mě brnělo do nohy. To je spojka. To mě normálně brnělo do nohy. Jo, já ono jsem to rozvázal. Ona mě to chytlo tkaničkou. Mě to sebral tkaničkou. Už má skvělá motorka Ducati Hyper.
motat. 1100. Tak jsem se na ní projel a fakt dobrá. Fakt, to stojí za to. Ale podívejte se. Mám tkaníčku. Mám tkaníčku. No a jak jsem říkal, teď jsem si sedl za pana Zdeňka. To je? No, třeba. No. No, asi radši jo. A pan Zdeněk mě teď sveze jeho jízdou. Manželka je na zahradě a říká, že to nebude přehánět. Ale co tva jsme vyjeli, tak... Tak hned trošku zatáhnul. No ale můžete porovnat, že když jsem jel já, tak nechci říkat, ale jako já jsem za to tahal taky podobně. Teď nás tady zbrzdí ty auta. No ale už jedem. Manželka je na zahradě, tak jsem říkal, mohli bychom ji navštívit a udělat takovou testovací jízdu. Že byste viděli přímo někoho, kdo na té Bugatti jezdí. A ne mě, protože já jsem to jenom tak trošku pijánku. A vidíte, hned jsme dojeli nějakou motorku, která tam jela před náma. Co s ní asi budeme tak dělat, když je tady takhle před náma? Asi ji budeme muset předjet. Tak zase tam trošku fouká ten větr, ale já to tam nechám tentokrát, abych slyšel ten zátah té motorky. No, taky jede nádherně, co? Podívejte se. Tak Dukatka dneska mám dobrý den, protože se takhle povozím. Wow, to byla nádherná. Ale zase tady máme auta a tohleto auto nás tady přibrzdí. Mě tam můžete vidět, vzadu v tom stínu sedím za panem Zdeňkem. A tak trošku tajím dech. No ale já to, ale taky ho před jedem koukám. Místo tady je. Já to znám z té motoškoly, jak jsem dělal toho instruktora, tak jsem se dával za těmi žáky vzadu. A hned bylo vidět, že pan Zdeněk už má něco odjeto. Takže jsme si to takhle tady krásně užívali a už budeme na zahradě, to je neskutečné, jak jsme, i když nás ty auta a ty motorky při té jízdě brzdili, tak jsme si tu jízdu nádherně spolu užili. Fakt dobrý. Podívejte se, tady už ho to zase láká, podívejte se, no. Neříkal jsem to, jsme zase předjeli další auto. Ještě, že už jsme na té zahradě, tady je poslední rovinka a budeme odbočovat do terénu, kde bude taková malá terénní vložka, i když tahle ta Dukatka není na terén. Ale vám zde někdo dá, takže podívejte se. Jak jsem mluvil, zase jsme dojeli další auto, ale tady mu říkám, ukazuji.
doprava. Tady doprava. A tam to teď vezmeme trošku v terénu. Ale toto je motorka na silnice, tak tady musíme opatrně. Ale vidíte, že i takhle po trávě, té stopě, tady ke konci toho té cesty, tady jak budeme u naší zahrady, tak se dívejte, tam musíme, no uvidíte to. Tady to bude. Tady jsme museli kousek bokem, protože ten řech je tam kluzký. Hrbek už tak vozí. Tak já jsem šel manželce říct, že jsem přijel na Ducati s panem Zdeňkem, tak ona tady prohodí pár slov. Tak máš jaká se prejel? Já vás znám. No to je motorka teda, no. Ale to by se ti líbilo. Ne. Já jsem na takový ty jako jiný. Tohle ne. Toto ne, toto je moc. To? Ne. Toto se mě nelíbí. Ne? Já takový ty jako pohodlý, takový ty. Chápu. Dobře. To, co má naše Kája, tak něco jiného. Jo. To má naše Kája. Vím. Ale já nemám řidičák na motorku a ani ho dělat nebudu. Mně stačí řidičák na auto. Já jsem i tak nebezpečný jezdec, jako jo. Tak se teda hezky povozte, já pracuju. Tak nashledanou. Dějte se. Taky nashled. Tak můžem pomalu opatrně. Jo, musím, no. Já jsem ti jenom přejel do toho druhého pruhu a tam byl... Jasně, no, já tady taky to je kulatý ty. Ano, tak jsme se vydali na cestu zpět. Je to dobrý, ale když je mokro, tak je to funkční. A jestli jste si všimli, tak já jsem trošku poladil kameru, trošku jsem mu přizvednul, protože jsem si všiml, že pan Zdeněk má nízko na ty budíky, tak při té zpáteční cestě nebude vidět na tachometr, ale zase budeme vidět pěkně dopředu před tu motorku. Takže to tady takhle pijánko jedeme, žádný brutality. Tady to můžeme tak trošku brutálně jezdit akorát s tou naší terénní javou. Ale tady tahle ta Ducatka, ta je nejlepší na té silnici. Takže se vrátíme na silnici tady zpátky. No a uháníme to zpátky do Blanska. Já ten zvuk přeci jenom trošku asi stlumím. Tady, jak je ta kamera trošku vejš, tak to hodně je slyšet ten zvuk, to šustění. No tam jste mohli vidět, že dneska vyjeli i další motorkáři, že tady nejezdíme takhle sami. A já si to tady takhle nádherně užívám, tu jízdu. Tady jste mě mohli už vidět z té zahrady, jsem jel i na té Betce. Já jsem tady i na té Javě, jela tady Kája zpátky. Teď jsem jenom na chvilku nechal originální zvuk. Pěkně to jede, pěkně. Vůbec
byste neřekli, že tahle ta motorka má takový skrytý obrovský výkon. Jak vidíte, dá se snít úplně v pohodě. Až se to nezdá, tak my jsme tady pěkně zrychlili. Až tady za zatáčkou nás překvapili policejní vůz. No ale tam měli právě nějakého motorkáře a zrovna ho tam upozorňovali asi, že tady musíme trošku zvolnit. Tady nemůžeme tak nějak jezdit bez omezení. Takže ono, ač se to v tom nezdá, tak my jsme tady poněkud jeli rychleji, ne jak já na té Bece nebo na té Javě. Ale byl hezký den a většinou, já jsem to říkal, když jezdí Kuba nebo jak jezdíme na té Javě, tak dojedeme nějaké auta a pak se musíme tak nějak, vidíte, vlečete se za těmi auty a teď ten výkon zrovna využít nejde. No ale, jak říkám, byl to dneska pro mě krásný den a byl jsem moc rád, že pan Zdeněk neváhal a tu svoji Dukatku mě přijel ukázat. On říkal, že už několikrát kolem našeho domu tam projížděl a že si vždycky vybavil, jak já jsem tam natáčel ty nějaké blogy. A takže mu to nedalo a dneska nás tam viděl, tak se zastavil a jenom tak jsme se s tou jeho motorkou pobavili a projeli a vyměnili nějaké ty zkušenosti, i když teda my zas nějak neoplýváme velkými těmi zážitky, my zatím s tou Javou začínáme nějak jezdit po takové dlouhé době. Já jsem jezdíval dřív na té 250. Teď tady zase pustím ten zvuk. Nádhera, co říkáte? Dalo by se na tom jezdit, co? Jenom tak vrní. I když mě teda spolupila tkaničku, jako od boty. No ale to já jsem nebyl na to nachystán, já jsem neměl žádné, jsem měl takové obyčejné moje vycházkové boty. No a jsme tady. Tady vidíte tu naši Javu. Zdravili jsme babičku. Co, viděl jsi s babičku aspoň trochu? Ale příslušníky jsme viděli. No. No, zároveň dneska ještě budu chytit, oni za to kupujou. Jo? To je trošku možná. Dobrý. OK. Dobrá prýště. Takže jsme tady ty motorky dokonce takhle postavili vedle sebe. Jo, že tam docela jako popisujou. Jasně. Jednou stopou, tak na to asi dívám. Tu vášeň, jako, co? Proč být? Tak to by bylo asi dneska všechno. Tak se mějte zase příště, něco natočím. Další motorka, dneska je ten svět. Ne, čtyřkolka.